Research Group lidského vnímání a psychologických efektů. Co dělaj? Tyhle je zná... Možná. Pojďme to zkusit. Za měsíc sledování tvého streamu jsem se poprvé trochu zasmál. Já ještě ne. Hail to the king. Díky a pozdrav za 53, čus. Walk attempt. Projekt 13, walk attempt 0. Proč mi to právě lagnulo? Jsme zde pro tebe. Love, health, hell. Zoomovat můžeš. Pozná středověk. Víš, že Hagridov je nejlepší. Že ne, se podívej, co to udělalo Voldemortovi. Mám hledat anomálie. Dědo! Dědo! Stanice 18. Mental health point. Kanárek. Bába. To hrám Markiplier. Ale v metru. No teď jo, to je ta Station 8, ten exit 8, to vím. A to je jinačí. To je Bronson! Ahoj Vojtas, to jsem já, tvůj jediný divák. Už roky díky třem tisíkům botům vytvářím iluzi Hardy, já jsem velký fan. Pravda je taková, že jsi už 5 let v limbu, jsi v pokoju uvězněn ve snu a nemůžeš se probudit. Nejsem. Ha, on se směje. Tě přesně je tak nervózně jako každá holka, na kterou mluvím. Be fresh. Já mám vlastně alkohol v lednici. Čef, kolik můžu začít chlastat? Thank you, please collect your change. Teď zase tenhle týpeček. Block allergies. I love you! Anomaly report. Neviděli jsme nic, co by se dalo říct, jakože je anomálie, ne? On je tady manuál, já jsem kokot dementní. Manuál. Prosím, nemyslujte anomálie, pokud to nějaká je. Reportněte anomálii, když dokončujete walk. Ne na 6. anomálie, v tom případě nic nereportujte. Pokud po 13. walku jste vol... Ne! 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 Tři... 13. Okej, kámo, tak to je ultra sračka. Bro, už ten exit 8 byl těžký. Nula, takže tam byla anomálie. Já to píchám. Tak tohle je spíš půlce než strašidelné. Chat, víte, v čem je problém, když hrajou hry, který nikdo jiný nehraje na české scéně? Že máte furt s něčím problém. Díky Houseovi pokaždý, co slyším 13, dostanu erekci. Ještě, že jsi to takhle vysvětlili, jinak by to mohlo být sas. Tak dej Outlast jedničku. Ty pičo, ti mi to ale fixnu. OK, ale potřebujeme hledat ty anomálie. Já nevím, jak mají vypadat. Immune system. Hail to the king, baby. Ten děda má takhle vypadá. Tohle je asi v pohodě. Ty vole, nedal si report a jdeš znovu to nutý kolo. O můj bože, vy jste tak kurevský otravný dneska. Hail to the king, baby. Co to je? To tady nemá být? Nebo to má být prázdný? Elder care. Péče o starší. Tam dáme Pavla. Bronson tu furt je, má stejný triko. Papoušek je mrtvej. GG-ka... GG-ka, Narkane, to ne! To musíme reportnout okamžitě.
Co je za zvuk, do prdele? Report! Kanárek je sas. Let's go, máme jedničku. To je takový divný headbob, ono to jde podle mě vypnout, ale... Headbobbing off. Helmet off. Tak to bude lepší, ne? Chat. Už ten headbobbing zůstal. Ta. OK, chlapci, potřebujeme se soustředit. Tohle bude těžký, OK? Tohle bude fakt těžký. Hledejte anomálie. Děda tady je, dívá se na mě, stejný oblečení, tenhle ten jde. Co to je, co to je? Co to má s očima? To měli předtím? Jaha, on je má. Jsou akorát schovaný. Kanárek je v pořádku. Co je za zvuk? To je tady bylo i předtím. Děda ne... Doufám, že nepomočí tu postel. Be fresh. Kola. Thank you, collect your change. Block allergies. Všechno v pořádku? Já jsem neviděl žádnou anomálii, če viděl jste anomálii? Já ne, jdem. Personal best, už máme dva, už máme dva, už máme dva. Co přeprodej na Dunu 2 do IMAXu? Já mám štěstí, že skrze svoje kontakty mám pozvánku na předpremiéru 27. února, takže se všem vysměju. Hail to the king, baby. A řeknu jim. Ve skutečnosti to bylo mit a vyspoilerujím, jak skončila knížka. Já dělám si srandu. Ale bude day off chat mimochodem, 27. Zapište si, day off, jsem na Duně. Ty vole chlape, dík za 28 měsíců, děkuju. Čau, přijel jsem na ty nahatý čuráky. Dicks out for Melichar! Jít na film bez recenze, not like this. Ne! Ty musíš jít na film bez toho, aby ti někdo řekl, jestli je dobrý nebo ne. Ty actually musíš na film, na který se těšíš, bez toho, aby tě někdo validoval, jestli to je v pořádku. No to je utrpení. A ještě tomu zadarmo, protože je to přepremiéra, chat. Normálně můj život je plný stresu. Konečně to někdo pochopil. Six Skater, dík za půl roku. Klaruno, dík za 4 měsíce. Olivere, dík za 2. Čau Vojta, za tvoje top donosy nezajde rodina ani do Cinema City. Jsou lístky do kina směšně drahé, nebo je top donos směšně nízké? Vždycky je to druhý. I kdyby otázka byla úplně jinak, vždycky je to druhý. Dobrý, ale nechceš už hrát? Tak běž k Melicharovi, ne? Neříkal jsi, že kino si nemůžeš dovolit? Když je zdarma, tak jo? Tohle je normální. Ahoj Vojto, chceš si zahrát tchoříčky? Už si někdy hrál tchoříčky? Tohle je normální. Máš 4 pokusy na to, abys dostal svého tchoříčka co nejvíc k tchoříčkovi. Kdo bude nejvíc vyhrál? Tohle je normální. A já, že mám špatný vtipy. To křeslo bylo jináč. Předtím to křeslo bylo černobílý, ale teď bylo bílo-černý. Rukatý bábila byla naopak. Kdo ji učil hajlovat?
Lazarde, díky za jeden. Já mám fakt chuť na ten alkohol, sorry, já si musím jít pro drink. Jojo, já bych chtěl teď pro všechny Twitch adminy, tohle byl alkoholický nápoj. To znamená, že jestli dneska řeknu jakýkoliv rasistický slovo, chci, aby ten ban byl třeba čtvrtinovej. Protože jsem pod vlivem alkoholu. Ty vole, tady anomálie se nesvítí, ne? Aha, ono se svítí, až když tam dojdeš. Tohle je normální. Tohle je normální. Hej, ne, dobrý. Co to bylo? Ta ženská dělá prstama Crips nebo Bloods Hand Sin, si dávej bacha. To je funny chat, ale to musí vlastně tak jeden člověk. Jo, myslím, že kontrolu, jestli je tady Station 18, Mental Health Unit. Co tam má ten kašel? Co to je? Stopuj si, jak rychle to ten cápek projde. Bronson. Pták je v pohodě. Be fresh, soda, thank you, collect your change. Byla anomálie, kde? Kde? Ten zvuk je anomálie. Není. Mám ji otevřenou pusu bába. Tak ji musíš zavřít. Já to ochladím. Zavíráme s bábou! Na obrazovce, ta maska. Jedna věc, plagát. Co je jedna věc? První věc, druhá věc. Mluv česky. Jedna věc, plagát. Jestli ještě jednou napíšeš jedna věc, plagát. Já přísahám Bohu. Já vlítnu do toho chatu. Ještě jednou napíšeš tuhle větu, která nevím, co znamená. Jedna věc, plagát. Co to je za větu? To není věta. To není věta! Tam není žádný skurvený sloveso! Ještě jednou napíš, já ti přísahám. Koukej na toho dětka. Kdyby začal dělat nějaký ty opičky. Ten výtah má to, jinačí zvuk. To je sas. Jediný, co je sas, je, že se s vámi ještě vybavuju. Jdeme. Svině! OK, kde byla ta anomálie? Kde byla ta anomálie? Ta jedna věc OK, chat. We are there for you, love, health, health. OK, tohle jste v pořádku. Tohle je taky v pořádku. Tohle je v pořádku. Tohle je v pořádku. Co to je za zvuk do píči? Kanárek. Ty zvuky jsou anomálie, nebo nejsou? Ty světláky musí být takhle. Ten větrák tam má být. Počkej moment. Já zkusím, jestli ten větrák dělá anomálii. To decháš ty? Ty vole, ale ne to dechání, ale to... Tohle jsem myslel. Tohle je v pořádku. Hail to the king, baby. Tohle! Chceš jde to? Já to ochladím. Hele, neměl předtím jinačí boty? Chat, neměl předtím hnědý boty? Aha, oni mu přesto prolejzají prsty. Pane učiteli, hučí tu nějaký transformátor. Hučí tu nějaký. Tohle jsou doslova Nike Pro Air Maxi 3, ty mám já. Chat, dneska všichni donoři, což jsou samozřejmě magoři a miluju je. Mají šanci vyhrát. Úžasnou věc. Tenhle prst v jejich zadku.
Nedělám si srandu, myslím to naprosto vážně. Ten vozík byl vždycky rudej. Že to mluví ten papoušek. Co by si zdal, papoušku? Pták by si dal prdelku tvý mámy! Co jsi to řek? Puste mě k tomu ptákovi! Takhle to vypadalo? Jo. Divně zakroucený strom. Umřel jsem cringem. Rip. Čeho můžu dostat F do chatu? Ta prdel pozná středově. Omg Vojtíku, to je ponuka, která se neodmieta. Ale prst nebude stačit. No, za pěti bábu je to. Proč jsem reportnul anomálii, když jsem žádná nebe, já jsem dementní. Jo, já jsem blbec. Já jsem prostě hloupej člověk. Ta prdel pozná středověk. Sorry Vojto, v prdeli mám hemoroid jako trz hroznů. Pro prst už není místo sač. Okej, četeři. Vy se trápošíte zase, ty vole. Končím po tady z těch zprávách. Ale jako jinak zase na drostnou soucítím se Edgenom. Právě teď večeřím. Ty co je tady, no? Ten, kdo tady kašle, to je v pohodě, ne? Nebyl bílej. Čet, ona se mu mění, ta barva pleti podle toho, jak je nasvícený. Neměl jinou barvu kůže, vy rasisti. Vy jste fakt rasisti. To, co tady je normálně, nebo ne? Ta prdel pozná středověk. Mně u prdele v Iráku bouchl granát, prst nebude dostatečně velký. Ta prdel pozná středověk. Jo. Slyšel jsem tvůj prst v mé prdeli. I am in. Jinak se dnes máš. O, jako jde to. Nevyspal jsem se, protože prostě já vůbec nevím, co děje. Nevím. Tohle má to bejt? Teď jsi byl funny, to je anomálie, reportni to. Hahaha, jsi tak funny, chat. Nic, jdu. Dobrý, OK, bez anomálie. Takže tohle to tam má bejt, takže žlutej kůžel tam má bejt. Srdíčko, kytička, obrázek. Dokolika bude stream? Do té doby, dokud tady. Počkej, tohle tady bylo? Tohle. Tohle měl, ten sníhulák vždycky, to vidím poprvý. Jo? OK. Hele, stream bude do té doby, dokud budete vtipný. A já budu, já zítra nikam nejedu, já si fakt jako já chci mít klídeček. V pátek jsem v Praze kvůli Volt reklamě. Já to líknu, já jsem píčus. Nic, vole, nedělá, ne, já jsem v Praze, prostě jsem v Praze! Nic dalšího se tam neděje. Ta prdel pozná středově. Dneska si skoro zábavnej, vem si moje peníze. Měla vždycky jako jde svetr, asi jo. Prostě je v pořádku. Ten sněhulák měl německou uniformu z 38. Hej, nevypadala předtím mladší. Mně přišlo, že předtím na tom plakátu vypadala jako hot. Hej, mě se ale předtím fakt líbila. Já jsem se možná nedělal na ten obličej, jenom na ty vlasy. Tak řezník, tpčo. Tyhle ty boty ještě musím kontrolovat. Ten úsměv, tak ten je klasika. Tak asi dobrý. Nepotřebuji nic reportit? Předtím neměl boty. Já si myslím, že je dobrý.
Ohoho! Ohoho! Kdo dělá progres? Ano! Jsem to já! Tomáš Progresovič Mrtko. Kamu, proč napsal někdo do chatu moje rakovina jebe vám? Co jde v té videohře? Chodíš tohle chodbou a musíš dát anomálie. A potřebuješ jí projít 13krát správně. Buď tam je něco, co je sas, nebo ne. Ptáček žije. Výraz je normální, boty taky. Jedna věc, Ne, vypadá stejně? Seriózně, tuhle větu, já ji dávám do banlistu normálně. Když děláš chybu, jak se ti vynuluje streak, no. To jest to tady teda je. Thank you. Be fresh. Bába na vozíku oči. Hail to the king, baby. A to měla i předtím, vole, vidíš? Ona se má takhle to, ona... Týpek, co loží ruka. Proč jí má v těch trenkách? Hail to the king, baby. Čet, kdo z vás má právě teď ruku v trenkách? On se tam honí péro jako Drake. Sorry, já jsem neviděl ten klip, ale určitě je to funny. Takže nic? Ty vole, já jedu! Čet, ale 3 bez anomálie, to je sas, teď bude anomálie, teďko 100 probuje anomálie. Teďko něco bude jinač. Něco někde bude jinač. What the fuck? Tak to bylo rychlý. Jedna věc plagát, tohle byla jedna velká věc plagát. Pičo, já jedu 4, vole, baby, let go. Tak, teďko budeme bez anomálie. Budeme teďko bez anomálie, nebo no? Nebo ne? V pořádku. Děda masturbátor, to je v pořádku. 18, mental health. Pták je dobrý. Gauč je dobrý. Tyhle není 85, já tomu prostě nevěřím. V moment, kdy ženská vypadá, jako že bych furt s ní byl schopný mít sex, tak přípisy se nemůže být 85. Ty její oči, co je s jejíma očima, je v pohodě? Hail to the king, baby. Takhle vypadá vždycky, chat. Ty vole, takhle nevě... Okej, tohle je sas. Bliká světlo. To je mi jedno, světlo může blikat, ne? Ale to, jak jako sjíždí. Trošku sjíždí kolama. Jíždím kolama. Má baby mama. Dobré, to reportuju. Takhle vyjetý v oči, to reportuju. Čer, vy jste totální dementi, ty vole, já vám říkám, že má oči celou dobu! Tuhle hru doporučuju Heizetovi, protože tam nalezete vy, jakmile to bude hrát a budete mu to totálně kurvit tím, že už budete vědět, co hledat a on ne. VTF, co to hraješ? Milošku, to bys neuvěřil.
Měl tyhle ty gatera, tyhle ty boty vždycky? Asi jo, ne? Jak se jmenuje ten nový film jakožto indický John Wick a Monkey Man? Tohle jste v pořádku? Když to máš špatně, jak jdeš o level naspať? Ne, všechno. Měl červený oči, to má vždycky, če, to má úplně vždycky. Vždycinky. Bába. Level 0 je vždycky reference a je bez anomálií. Kecáš. Buď mě trolí a jenom si hodil 50-50 a vyšlo mu to. Nebo má pravdu, co z toho, če? We are there for you. I level 2 je testovací. Hail to the king, baby. Aha, testovací, no. Mhm, jo, testovací, aha. Jasně, chat. Jste prolhaný sráči, už vám to někdo řekl v životě? Asi si konečně potřebujete slyšet takovýhle reality check. Jedna věc, dveře. OK, chat, takže mám mluvit jako dement, abyste mi rozuměli, jo? Jedna věc, resub, jedna, prime, sub, 7, 9, kč, prime, předplatit, aj! Chlapci, jakoby, jak by to vypadalo? Jak by vypadala společnost, kdyby se nějak mluvili? Jak by vypadala? Jak by vypadala? Dva věc. Kredit karta. Jedem. Anomálie, otazník. Děkuju, Cepik za 9. Novby už ne, ban. Jseš ten týpeček, který ho baví chodit furt jednou chodbou? Pokud vede k tvojí mámě, tak rozhodně. Tak, masturbátor je v pořádku. V pořádku. Ale musí hledat všechny detaily. Co to dělá? To si jíždí lajnu, co má na stole. To je Bejkoslav. Kamu to je Bejkoslav předtím, než pošle Dono? Ty vole, tady bylo hodně zábavy, koukám. Ta prdel pozná středověk. Jeden věc do nás. Bejkoslav 1412. Every, díky za 90. Jedna věc Dono. Jedna věc Dono. Mumu. Já furt nevěřím, že ty dej 85, to je podle mě celou dobu anomálie, jenom mě testujou. Týpek šel pozadu a ne popředu. Co? Hej, seriózně, už reálně, čeně, fakt přijdeš, už si mě děláte prdel. Ty oči máš vždycky takovýhle. Ale fakt, on se vrací. Dobře, já si na něj počkám. Ta plechovka byla jiným směrem, jasně, a moje péro jde doleva. Žádná anomálie, jdeme. Juhu! Tak, pokračujem. Všechno v pořádku. Oh. Jo, tak tohle je sas report a to tak, že okamžitě.
Tak. To je naprosto normální fenomén. Normální fenomén je být slušný občan tadyhle z toho streamu a mít předplacený tento kanál, protože i opice ví, že peníze nerostou na stromě. Navíc taky ví, že jestli se nenarodila na Slovensku, tak má Prima za 79 korun a má seriály, ať má co sledovat po streamu a ještě i předplatný tady. Hail to the king, baby. To je dobrý, ne, Čen? Pospo, dík za roční, děkuji. Teda pardon, za dva. Mrkvanos, dík za 30, Every, dík za 100. Koho to reportuje? Toho člověka, co je teďko s váma v místnosti. Prima má mu HZ-a. No dobře, no. Já to ochladím. Hail to the king, baby. A to se vyplatí. Hele, měl vždycky takový ta černý, ty trenky. Neměl je předtím jinačí barvou. Jo, okej. Okay. 18. mentální zdraví. Vejkoslav tady furt je, tady je všechno v pořádku. Pták žije. Bábě je furt 85, čímž nám samozřejmě lže. To je moje běžné chování po streamu. Nicméně, v této hře bych to označil za sas event. Co ukázat těm opicím, jak se kupuje sap? Oni to pak zopakujou. Jakože opice vidí, opice dělá. Já si myslím, chat, že jako potřebujete úplně jako naučnou tu ukázku. Ale když se někdo zeptá, jak se donete na mobilu, tak to jako rád ukážu, protože to je trošičku otravnější, když jsi prostě jenom na mobilu a máš kreditku a nechce se ti vstávat prostě z postele, chápeš? Digi, dík za 3 roky, Dreamezy, dík za 11, Cursed Vampire, dík za půl roku. The world is a vampire. Tudududum. Vojtíšku, přestaň čumět na trenky, boty a báby a začni hledat anomálie. No dobře. Hoši! Jak se donejte na mobilu? Jak se donejte v Tesle? Tohle jste na styl Exit 8? Ano. Na mobilu musíte kliknout na moji profilovku. Jakmile kliknete na moji profilovku, to moje logo, tak vám tam vyjedou takhle záložky a je tam záložka o službě. Na tu cvaknete a hnedka už tam jsou panely pod streamem a hnedka první je dono. Na to cvaknete a jste na streamelements.com/agrelus/tip a v tu chvíli už to jde easy peasy lemon squeezy. Jak se to dělá na Nokia 3310? To je dobrá otázka. To je hodně dobrá otázka. Což nemám žádný peníze. V tu chvíli se musíš soustředit na sebe. V tu chvíli, jestli mi tady dáš dono, tak ti zpřelámu ten mobil. Tak, pátý chat, máme personal best. Let's go. Jsi jsem bezdomovec, tak jsem hrál Hobot Half-Life, tam máš návod. Jsem u Heizeta na Stream Elements, co mám dělat teď? Poslám mu 50-korunový dono, kde mu řekneš, že je tlustej a že si nedlouho neobjednal Volt. Čímž dosáhneš XD spamu jeho chatu. Tady je všechno v pořádku. Tady je všechno v pořádku. Tady stále všechno v pořádku. Děkuji za návod. Taky všechno v pořádku. To je, co jsem vůbec nekontroloval. Ten obraz tam nebyl. On se směje.
To se dělá, vole. Ten obraz tady byl. Nebude nic první plagát, vole. Já si myslím, že žádná anomálie. Přestaň. Opice naučit poslat dono. Hele, jako by jsme skoro v půlce, takže pojďme to rád na tu třináctku. Apes! Apes! Gorilla Richard poslala dono. Neměla jeden prst? Či jste dementní? V pořádku. Můžete mít 13krát správně v řadě, abys to dohrál. Jo. Co to je za zvuk? Někdo by to někdo bušil. Všechno v pořádku. Osmát se v pohodě. Neměla modrý oči. Ne, protože to by jsme museli my, to, lidi by tyhle lidi by museli svítit a my by jsme museli stát ve stínu. Včera jsem reportoval anomálii, jmenuje se Melichar. Ty kryso. Na prvním plakátu nebyl sněhulák. Čau, opravdu přemýšlím, jestli jste dementní. Občas mám pochybnosti o vás. Thank you. Please collect your change. Tak všechno dobrý? Papírek na automatu. Tady byl i předtím. Jo! Hail to the king, baby. Sedm. A prdel pozná středověk. Chat klid. Všechny ty anomálie jsou horové nebo brutální, takže nemusíme sledovat věci jako změna barvy nebo papírky. Tak to je easy v tom případě tato videohra. Ten jednodušší hra, co jsem kdy hrál v tom případě. A prdel pozná středověk. 7777777777. Ticho! Největší horor je, že prostě ta slečna tvrdí, že jí 85. Já to prostě nechápu. Čili, že jako je všechno v pohodě znova. Tohle je sas? Bude si něco v ruce, má Glocka. Asi dobrý. Ty vole! Kurva! Kurva!
Jedna věc, plakát. Aha, jo, aha, aha. Jsem ti říkal, že mě pod posteli jednoho vychlazenýho. To je čuráček. Dumse, dík za pajdičku. Peter, dík za 46. Mickey, dík za 50. Musíš si dělat ten obraz s břízama. Jo, já na něj zapomínám. Plicní bacile, dík za 11. Děkuju moc. Filipe, dík za 19. Ty pičo. To jste v piči hra, jak včerejší horolezecká. Ty jo, to mi nemluv, tam jak jsem si odemkul teďko ty ultra těžký skály. To není žádná sranda. OK, takže první je bez anomálí, jo? Anomálie byla, že tady z tu chodbu nepřišlo dono. Hej, čet, ale to je real. Když jeden průchod chodbou nepřijde dono, nebo resub, tak v tu chvíli mě ta hra resetuje skóre. Ty vole. Z druhé strany automatuje mimochodem taky plagát. Jo? Tak to jsme pěkně v prdeli. Rýsovačka! Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. Bába? Dobré, tady z toho kolo už máme resub, tak jsme v pohodě. Všechno je v nejlepším pořádku. Be fresh. Hovno, keep calm and keep the canteen clean. Jaj. Vole, břízy si vynechal. Nevynechal, jsem se na ně díval. Hoši, vy jste fakt, já fakt nevím. Mně občas přijde, čení občas přijde, kdybych mluvil do téhle desky stolu. Mně přijde, kdybych se ptal. Mně občas, seriózně, když se bavím s váma, tak mi přijde, jak kdyby to bylo ty vole stejně produktivní, jako kdybych řekl, jak se máš? Tak, druhá, jeden, musíme to zrychlit. Plagát v pořádku, dveře neotevřený, mrtvola nenalezená, týpeček masturbuje, klimatizace v pohodě, hasiča v pohodě, rýsovačka, station 18, pták žije, bába žije, nikdo nesedí v gauči, nikdo tam není mrtvej, týpeček jde, gloka nemá, bábě je 85 a lže, břízán je břízán, dveře nejsou otevřený, v koši není mrtvá ruka, frajer se směje, neschovává mrtvolu ani lahváče pod postelí, warning slippery, be fresh, koli tady jsou, thank you collect change, keep calm, canteen clean, block allergies, všechno v pořádku, já si myslím, že bez problémů, bez anomálie. Hoši vole, vidíte, jak už to mám v ruce, vidíte, jak už to mám, ša. Ša. V ruce. Díky Lortek za roční resub. Flash Hawks, dík za půl roku, děkuju moc. Čet, rozhodl jsem se, že dneska pro všechny nový suby, ať už je to novej sub, klasický, nebo prime sub, udělám slow mo. Hail to the king, baby. Úder na kameru. Cinzi, dík za půl roku, děkuju. Fideli, dík za 5 měsíců. Kaiju, dík za 58, nazdar slečno. Unreal, děkuju za 20, ahoj. Hail to the king, baby. Co jsme na další slow-mo od pusinku? To bylo včera. Nevážili jste si toho. Let's go, let's fucking go. Všechno dobré. Všechno dobré. Masturbátor je v pohodě. Dívej se do těch košů. Ty, já jsem vás teďko vyskýzoval, že něco může být v těch koších a vy jste teď jako actually věříte. Rýsovačka. Tak, žije. Bába. Kaučeríno. 85. Břízy. Viděl jsem speedrun, v koši může být nasráno. Čili je to real? Má tady někdo 4000 hodin nasraní do košů?
To je pra. Viděl jsi, jak Disney odkoupilo 10% Epic Games a poslali Fortniteu 1,5 miliardy? No, vím, no. Tak to je ale na moji výplatu, že jo? Hail to the king, baby. Easy. Občas může být hlava v koši u automatu s pitím. Hail to the king, baby. Bloody Eufy, dík za 14. Vojto, tady máš dvě anomálie pogies. Ty vole, ženská mi pošle peníze a v něm jsou skákající kozy. Ty vole, já si občas říkám, že žiju nejlepší životy, co jsme kdy žili. Ale nedělá to se mnou nic. Baby, já necítím nic. Hail to the king, baby. Tak, tady je to všechno v pořádku. Mhm. Tohle je sás, má krvavý oko. Má jedno oko, jinačí než to druhý. Čet, on je ten týpeček z posledního akčního hrdiny, který ho hrál Charles Dance. Report. Máš report! Tak. Další kolo, další čas. Odhalit anomály. To byl pan Benedikt. Pan Benedikt. Dívej se i na tu klimatizaci. Co by mohlo být špatně s klimatizací, chat? Klimatizace klimatizuje. Všechno je v pořádku. Rýsovačka. Oči v pořádku. Pták žije. Všechno dobré. Dobré. Babi! Babi, co se to děje? Co ti jebe, Čumbaba 85 a má chain, kámo. Má chain, ty vole, jak Lil Wayne. Ty jo, tak to reportujeme módní policii. Za chvíli přijde The Mac a udělá s ní rozhovor. Babo, kde jsi brala ten chain a kolik stojí? Na pařížský, 65. Tak. Hoši, myslím si, že se blížíme k personal best. Nekoukáš do těch dveří, kde ležel ten krvavý týpek? Dívám se všude. Proč je tak rychle? Proč je tak rychle? To je sas. To je sas. On regulérně sprintil. Hail to the king, baby. Nohohoho, jestli dáme tenhle level, máme nový personal best. A pak tu hru netrouvuju úmyslně. Ledaže! Vítas, kdybys byl Apple uživatel, koupil bys si Apple Vision Pro. Ztratil si mě u věty, kdybys byl Apple uživatel. Ještě štěstí, že už tady není Lukáš, aby nám na to řekl svůj názor. Dědo, jak to jde? Děda říká, že jsme úplně v klidu. Klimatizace je taky dobrá, mám na ní prej kouka. Frajer nemá krvavý oko. Prošel drip checkem. To je dobré. To je dobré. Klimatizace se přemístila. A teď byly vždycky dvě, tam je další. U sedíčka tam bylo hell. No, jo, tam má být. V koši není nasráno. Příště bude Lego stavět, Lukáš. S tím Apple Vision Pro. Bude, no. Kdo na to jí viděl. Koro, dík za 40 měsíců. Můžeš mi přestat dát Hitlera do rýsa, kam to kdo má? Ty vole, Melichar tady má, ty vole, prostě, Melichar tady má ban. Melichar tady má ban. No v bož, prostě, se tady vychčuje na postel a tady přijde resub a někdo má jako sub emote Hitlera. Tak to ne, ty vole.
máme personal best. Chat, myslím si, že tohle je ten rán, jako nechci to zakřiknout. Já to nerad zakřikávám věci, ale tohle je ten rán. To dám a můžu jít hrát Pacific Drive. Maximální soustředění mám teďko. Nebavím se s váma. Nebavím se s váma. Potřebuji se soustředit maximálně. Tak to je kurevsky nechutný. Co ti jebe? Čet, já bych vás jenom rád upozornil. Nechodil bych teď ve vašem baráku do lednice. Nikdy nevíte, co by se tam mohlo schovávat, když otevřete ty dvířka. The box snacks vending machine. Kinda bug and kinda snack. Come on, it's box snacks. Čekněte si prostor pod postelí, chat. Oh baby! Chat, devítka. Devítka. Ještě pár levelů a máme takzvaný tech urn. Teď to trou, ne? Nula trous, přesně nula trous. Tak to vypadá normálně. Rýsovačka. Jasně, že tady jsou klimatizace, boys, v klidu. Připravuju emotikon cizí neštěstí. Nevím na co, jako, seriózně, nevím na co. Když ho vůbec nebudeš potřebovat. Block breathing until death? What the fuck? Hohoho, podívejte se na to tučné číslo. Desítka. Fuuuuj, co to kurva je? Takový ten maso jsem měl, no má takový ten maso, to je roast beef. Proč zrovna roast beef? Někdo opíchal sekanou, hebe, to bude v remakeu, prciček. Smash, next question. Neříkej to o tom mase. Mě to připomíná 2020. Mojí kuchyni v Ústí. To je pulina 3D Pro. Já už nikdy nepoužiju ten termín, ok? Prostě mamince řekneme, že jsme ten pekáč snědli. Cože se stalo v roce 2020, jestli vojel maso? Dobrý co? Večer, Vojto. Jebe vám? Či se to ani dementi?
Cítím nulu. Cítím. Já taky cítím nulu. Celou dobu. Hail to the king, baby. Měl křivou držku. Má normálně, vole. Tam poslal jednu lineu. Hail to the king, baby. Není v koši nasráno, v svojí palici je nasráno. Co to... Co to je do hajzlu? Jak se sem dostal, Zajo? No, protože je zkrvavený. Sas! Wabbit McNabbit! Protože zabil všechny na trhu. Wow, dával čelovku s týpečkem. Hmm. To je ten Monty Python králík. Dvanáct. Tak to je pohoda. Ta prdel pozná středověk. Agetocka. Time to throw, PogChamp. Čem, myslím si, že je často teďko jako zahodit? Ani píču. Moje oko. Moje oko. Tomu nic neunikne. Sebe menší detail. Zaznamenám. Tohle je sas. Má tam být 18. Mega ultra PogChamp. Ten plagát byl natrhlej, tvoje prdel je natrhlej. Hej, není tohle šoupnutý. Měla to být dál, ta postel. Přeže jinde? Ne, okej. Možná. Neodpovědějte mi možná, možná mi je k hovnu. Můj osobní prostor nic neříká.
O! Oh! Světla na konci tunelu! Jsem bílej! Jo! Jo! Jsem nejlepší! Dry bread. Hra, kterou vytvářel suchý chleba. Jako Exit 8 byl propracovanější a byly tam jako takový menší ty anomálie, takže to bylo větší voser. Ale to byla relativně decentní kopie. Ty vole, už má frajer party. Určitě je suší než tvoje vtipy. Teď se podíváme na tvůj vtip.